na otázku, jestli jsem tedy, jak jsem prožívala dnešní tedy jubileum před 30 lety, já jsem tomu téměř dokonce nikdy nevěřila, že tato totalita prostě zmizí. Nevěřila jsem o tomu a proto jsem byla velmi nadšená právě 17. listopadem, i když to nadšení postupně ochabovalo díky událostem v pozdějších letech a především představiteli na tohoto státu, které trvá dodnes a s kterým nejsem vůbec spokojena, jenom tak krátce. Ano? Ano. Tak pokud máte taky nějaký kratší zážitek z toho dne. Já jenom navážu na ten film. Vlastně jedna věc, právě ten můj pocit z té doby, mi v tom filmu chyběl, ale asi se těžko dá představit. Mně přišlo, že všichni lidi v mém okolí zkrásněli, protože měli prostě tváře plné jako radosti, lásky a naděje. A hrozně mě mrzí, že už to z těch tváří zase vymizelo. Já jsem člověk listopadu 1989. Ne, že bych předtím nežil. Díky dobrým přátelům se mi podařilo na cizí jména leccos napsat, tři hry pro divadlo Husa na provázku, z nichž Balada pro banditu se potkala s mimořádným ohlasem a úspěchem. Podílel jsem se výrazně jako muž v domácnosti na péči o dvě děti, takže díky tomu zákazu, opravdu díky tomu zákazu, vím, jak roste člověk, což bych jako prominentní dramatik, toulající se po různých festivalech, nikdy neseznal. I to je pozitivum předlistopadové doby. Ale po listopadu se přede mnou otevřely obrovské perspektivy svobody. Svoboda je pro mě jako pro dramatika, nemluvím o svých 8 letech v politice, něčím nesmírně životodárným, jak si bych řekl, téměř základní podmínkou. Mám na mysli nejen svobodu vnější, ale i svobodu vnitřní. Uvědomuju si, že za to za všechno, za 90. léta a prvních 10 let 21. století česká společnost zaplatila velmi krutou cenu. Jejíž negativní důsledky prožíváme dnes v podobě společenského politického úpadku. Ale ta cena přece jenom se nevyrovná těm pozitivům, kterých se nás dostalo, a která podle mě stojí za to, abychom je hájili a abychom na nich přinejmenším trvali. Děkuji za pozornost. Požádám vás teďka, co jste dělal 17. listopadu? Co jsem dělal 17. listopadu, vám nepovím, velmi pravděpodobně jsem opisoval nějaký samizdat. Na té studentské manifestaci jsem nebyl ze stejných důvodů jako Václav Havel, ale můj nejsilnější zážitek z té doby byla manifestace na Letné, kterou jsme tady kousíček viděli v tom filmu. Ta byla, myslím, 25. Děkuji za opravu. A z té manifestace ten Otčenáš, který tam Václav Malý přeříkal. Díky. Tak otázka zní, co jsem dělal, nebo... Nějaký osobní zážitek, nebo zážitek. Co jste dělal? Tak já řeknu, největší zážitek byl vůbec
ten 17. listopad a všechny a ty následující dva měsíce, to asi byl, já už mám dosti dlouhý život za sebou, asi největší zážitek mého života vůbec, nejintenzivnější. Bylo to takové vyústění vlastně celé koncepce, mé dramaturgické koncepce divadla Na provázku, které jsem chápal v 80. letech jako koncepci nenásilné gerily, která se pohybuje nepřátelským územím a bojuje s mocí, která to území ovládá v souhlasu s obyvatelstvem. Že to dělají gerily, ale my jsme byli nenásilná gerila, takže to vyústilo v ten 17. listopad, já jsem potom to byl členem toho koordinačního centra, poněvadž 19. listopadu, ačkoliv jsem zde v Brně vyhlašoval stávku, tak jsem se stal zároveň v Praze signatářem, zakládajícím signatářem Občanského fóra, poněvadž Václav Havel mě předtím zatelefonoval, může-li disponovat mým podpisem. Den předtím jsem byl první, kdo přečetl, ale v Praze, jo, to stávkové prohlášení, poněvadž jsme měli představení už ve 16:00 v pátek na Chmelnici. To samozřejmě byl obrovský zážitek, také vlastně rozjetí té stávky. Tam Honza Urban v tom filmu řekl, že pražská divadla nezačala pražská divadla stávkovat, začala stávkovat dvě brněnská divadla, divadlo Na provázku a Hadivadlo, ale v Praze. No prostě museli jsme jim pomoci, že? Oni by se neodhodlali, ne, to je, ale odhodlali. To, protože my jsme museli odejít už před 16:00 z toho jednání, tedy z toho setkání v Realistickém divadle, poněvadž už ve 16:00 jsme měli mít první představení. My jsme tam hráli scénický časopis Rozrazil 1.88 o demokracii a ten jsme hráli vždycky dva dny, dvakrát v každém dnu a ještě den předtím, 17. listopadu, to je, kdybyste se ptala, co jsem dělal 17. listopadu, tak to jsme přerušili s Břetislavem Rychlíkem představení toho Rozrazilu a pozvali jsme tehdejšího studenta, on je tady někde přítomen, Romana Ráčka, studenta Filozofické fakulty, dnešní Masarykovy univerzity, tehdy UJEP, a ten byl v první řadách toho zásahu, na straně samozřejmě studentů, a byl šokován ještě z toho, a my jsme ho tam zpovídali, on nám v jednom momentě málem skolaboval, než, tak jsme ho na chvíli posadili na zem, než donesli židli, jo. A to nesmírně zapůsobilo na to publikum, už tehdy bylo prostě ono tím uchváceno, tak a tady s kolegou Gruntorádem souhlasím, pro mě také takovým asi nejemocionálnějším zážitkem toho byla ta 800-tisícová demonstrace na Letné. Já jsem v tom koordinačním centru měl takový úkol, že jsem byl vlastně dramaturgem těch demonstrací. Václav Havel jednou řekl, že jsem byl režisérem, ale režisérem byl Bůh, a on, tedy Václav Havel, já pokud tak jsem byl trošku jeho asistentem. Jo, a to bylo, já to chápu z divadelního hlediska jako takzvané politické performance. Jo, politická performance. A větší na světě asi nebyla. A větší divadlo já už v životě neudělám, ale ono to divadlo nebylo, poněvadž to byl život. A divadlo je vždycky fikce. A to byla realita a skvělá realita. Díky. Prosím. Cokoliv chcete. Především nesmírně děkuji Masarykově univerzitě, protože v takové krásné společnosti, abych citoval Jiřího Suchého, jsem se v životě neocitnul. A já jsem dlouho toužil
podat ruku nebo se seznámit s paní Zdenou Mašínovou, no tak dneska se mi to teda povedlo. A pak jsem chtěl říct, jak byla ta otázka, kde kdo byl 17. listopadu. Já v Praze, ve Vysočanech, v sále Gongu, kde byl podzimní sraz Jonáš klubu, což je de facto, a už tenkrát byl, fanouškovský klub divadla Semafor, nebo ještě přesně Jiřího Suchého. A tam jsem měl úlohu, abych se ptal, dělal teda moderátora, Zdeňka Svěráka, který se právě vrátil z tehdejšího Sovětského svazu z Moskvy a mluvil o tom, jak o Gorbačovovi a že Gorbačova stále kritizuje Jelcin. My jsme se se Zdeňkem Svěrákem znali od roku 61, kdy já jsem byl šéfem kultury v Mladém světě a Zdeněk, tenkrát učitel, prostý učitel, dělal, pomáhal prostě čet příspěvky básníků, prozaiků a tak. Toho jsem zdědil po svém předchůdci Arnoštu Lustigovi. Zdeněk mě několikrát přecenil, vůbec si myslím, že jsem v životě neustále přeceňovaný, ale ten Zdeněk teda jednou velice, když bylo po druhé letenské pláni, tak Zdeňkovi, a bohužel nebyl sám, se nějak nelíbilo něco na tom, jak to konferoval Václav Malý. Že tam říkal, podívej se, Gusto, jak je tady husto a tak. A pak mě Zdeněk říkal, že okamžitě šel pak večer k Václavu Havlovi, otevřel mu Honza Ruml, tak Zdeněk, že mu říkal, já jenom jsem chtěl říct, že by to měl konferovat Černý. Což jsem pak několikrát konferoval a považuji to za první a z největších chyb, kterých se Občanské fórum dopustilo. Ne, že no, tak já to dělal tak nějak, jak to šlo, ne nějak katastrofálně, ale to, že prostě Vašek Malý by od toho neodešel, nebýt tenkrát reakce, samozřejmě, že Zdeněk Svěrák nebyl jediný, kdo takhle reagoval. Já jsem nastydnul tolik, že jsem tam nebyl na té druhé letenské pláni, díval jsem se doma a tudíž jsem nebyl taky večer, když prý, jak mě říkali, ty z toho u toho možná byl, to já nevím, večer po té demonstraci na letenské pláni se přiřítili jednak studenti a jednak herci. Vím, kteří, to mně bylo řečeno, ale žijou, tak je nebudu jmenovat, kteří říkali, že takhle se to nedá dělat, ta demonstrace, že to potřebuje nějakou režii. No a samozřejmě ten Vašek Malý je velice citlivý. Já bych řekl kluk, no, protože se známe 40 let. A byla to chyba. Byla to chyba, protože on, že odešel, protože on vedle Václava Havla byla jasně nejdůležitější postava nejen prvního týdne revoluce, ale předcházejícího roku, včetně toho shromáždění na Škroupově náměstí a tak. To je všecko. Krásně. Děkujeme za toto první zahřívací kolo osobních zážitků a já navážu na paní Mašínovou. Paní Mašínová, váš životní osud je naprosto fascinující kronikou českých československých dějin.
Vašeho otce zabili nacisté, vaše matka zemřela v komunistickém žaláři, vaši bratři bojovali se zbraní v ruce proti komunismu a nedostalo se jim společenského uznání. Vy jste sama strávila nějakou dobu ve vězení a po listopadu jste měla ještě zcela absurdní dlouhodobý proces sporu o navrácení vašeho majetku. Já se vlastně vůbec nedivím, který skončil až v roce 2017. Já se vůbec nedivím, že vy ve svých veřejných vystoupeních vyjadřujete jistou skepsi nad tím, jak listopad proběhl a s jakými výsledky. Já si dovolím ocitovat jednu vaší větu, z níž potom odvodíme otázku. Vy jste se vyjádřila v tom smyslu, že, cituji, způsob, jimž byla u nás provedena změna poměrů, byl bohužel nedostatečný. Sametová revoluce na mě dělala dojem happeningu, který vůbec neodpovídal vážnosti situace. Já bych vás chtěl poprosit, a začneme u vás, ale vlastně je to i na ostatní hosty, zdali a nakolik sametová revoluce byla opravdu nedostatečná a nedůsledná. A zdali náhodou už ten problém nemůže být zaklet v samotném pojmenování sametová revoluce, který ten název je z jazykového hlediska vlastně protimluv. Můžete prosím tedy se k tomu vyjádřit a případně nějak konkretizovat tady tento svůj výrok? Ano. Jak jsem se zmínila už mnohokrát, aby je tady citováno, tak skutečně ta velká radost postupně přecházela bez určitou skepci, která se tedy vyplnila až do dnešních dnů. Protože těch 40 let toho útisku, té totality, zanechalo mnoho obětí, mnoho jednotlivců určitých rodin a potom, co tedy se stalo, já mám pocit, že tam, kde je zločin, má být trest. A tady se přešel tento zločin, který trval konkrétně těch 40 let, ani náznakem například se nekonal takzvaný norimberský proces s lidmi, kteří měli zodpovědnost za to, co se tady dělo. A to bohužel má následky v mých očích na morálku celé společnosti dlouhá léta. A to, že zůstala komunistická strana s parlamentní stranou, to je pro nás nepřijatelné. Často se mě ptají novináři, proč se moji bratři do dneška nevrátili. Jeden již nemůže, ten již je na onom světě. A druhý, protože jsme byli vždycky vychovávaní zásadově, tak na tom stojíme. Jestliže skutečně, jak opakuju, je parlamentní stranou dneska komunistická strana, která dokonce má vliv na tvorbu zákona, nakonec je ministerským předsedou bývalý člen nebo spolupracovník Státní bezpečnosti a na hradě je člověk morálně velmi pochybný, tak to není skutečně pro nás přijatelná záležitost. A když se mě ptal jistý docela významný člověk na veřejné diskuzi, jestli jsme neměli našemu otci za zlý, že šel do prvního odboje, který skutečně měl velký vliv na osud naší rodiny, tak jsem zůstala úplně utržený, že mě byl v Senátu podán tento dotaz. A odpověděla jsem, že právě, že jako otečel do toho odboje kvůli tomu, že měl 3 děti, že to byla nezodpovědnost. Já jsem skutečně zůstala úplně paf, jak se říká, a odpověděla jsem, že právě proto, že měl 3 děti, tak do odboje šel i s vědomím, že to bude mít tyto následky. Proto znovu opakuji, že pro mě moji rodiče byli cezářným příkladem celý můj život.
A nic jiného si nepřeju, než aby další generace museli aspoň náznakem, protože žádná totalita není stejná, ale je prostě může mít jiný obraz, ale je bývá totalitou, že je na to společnost musí být velmi citlivá a měla by se radikálně od jednotlivců počínaje až pod skupiny zase postavit proti zlořádu. Asi takhle. Amen. Já bych z toho tedy odvodil otázku pro všechny ostatní. Když jsme v tom předchozím kole mluvili o těch nejvýraznějších zážitcích, tak nyní mluvme o těch nejkritičtějších momentech, které podle vás jsou s listopadem a eventuálně s následujícím vývojem spojeny. Můžu, Kateřino? Zkusím to. Já jenom možná bych odpověděla na to, proč nedošlo k větší proměně té společnosti a proč třeba nedošlo k nějakým větším trestům, protože samozřejmě, když končí komunistický režim, tak vlastně se dalo očekávat při té demokratizaci, že nejdřív se vyrovnáme s oběťmi a pomůžeme jim a odstraníme křivdy, potom, že bychom tedy označili ty viníky a vlastně i ty viny toho režimu jako takového a ještě jsme museli myslet na to, abychom ochránili ten nově vznikající politický režim před představiteli toho starého. To byly vlastně takové tři hlavní úkoly. Myslím si, že Česká republika alespoň trochu, což je mě teda trapné to říkat zrovna před vámi, která jste musela skončit u nás před naším senátem na ústavním soudě, ano. Když jste se soudila o vlastně dědictví nebo respektive dár od svého otce, takže vlastně opravdu ale jinak Česká republika byla poměrně jakoby otevřená tomu, aby došlo k rehabilitacím a restitucím, byť to dlouho trvalo, tak aspoň něco se v této oblasti jak si stalo. Myslím si, že ty další dva směry ty se dělaly mnohem hůře, ale ono to samozřejmě je podstata té změny, ke které došlo. Všimněte si, že Petr Pithart říkal, no já bych tomu asi ani revoluce neříkal. Mhm. Právě vzhledem k tomu, že to byl jakýsi, jako politolog to říkal, že došlo vlastně k dobrovolnému předání moci, když to takhle popíšeme. I když my jsme si to hezky užívali na těch náměstích, ale vlastně ta moc prostě přešla a u tady těch přechodů moci u kulatého stolu je velmi těžké potom trestat ty, kteří vám dobrovolně předali moc nebo vám k té moci pomohli. A já vždycky v té souvislosti říkám, víte, kolik lidí bylo v komunistické straně, když teda přecházela ta moc, 2 miliony lidí. Tak to je dost těžké potom vlastně, jak si potrestat všechny. Já mám po své pravé ruce jednak paní Mašínovou a jednak soudkyni a podle mého názoru znamenitou právničku paní doktorku Šimáčkovou. A můj nejhorší zážitek se bude pohybovat mezi výroky a stanovisky těchto dvou paní. Já nemohu nic jiného, než nad osudem celé rodiny Mašínových stát v pozoru, v tichém zamyšlení a ten pozor doplnit tím, že budu mít hluboce skloněnou hlavu. Nic víc k tomu nemohu dodat. Co se týče práva, které podle názoru paní Mašínové nebylo naplněno, já připomenu svůj nejzlomovější, nemohu říct nejhorší, ale nejzlomovější zážitek, když jsem k 10. prosinci 1990 jako člen české vlády připravil návrh k prohlášení na Den lidských práv, že vláda České republiky prohlašuje, že předchozí komunistický režim byl nelegální, nelegitimní, neboť suspendoval základní demokratické svobody, a to k nulové, častokrát k nulové platnosti. Ke svému překvapení
protože já jsem byl, jak se ukázalo, velmi naivní ministr, jsem se dozvěděl, že v té věci už je rozhodnuto a že právníci připravili naopak řešení, v duchu kterého je polistopadový režim kontinuitní s režimem předchozím. Protože, a to mě vysvětovali, ono to vůbec jinak nejde. To prostě není možné. Kdybychom prohlásili ty dějiny za diskontinuitní, museli bychom zrušit veškeré trestní rozsudky platné k 1.1.90, řekněme, a různí vrahové, skuteční vrahové a provinilci by šli okamžitě na svobodu, páchali by trestné činy, protože justiční aparát tehdejší doby by nestačil ty věci v dohledné době vyřizovat. Kromě toho mě ubezpečil ministr spravedlnosti České republiky tehdejší, doktor Richter, velmi dobrý právník, spravedlivý člověk, že prostě justiční aparát vůbec není schopen takovéto zásadní otázky řešit a realizovat. Já jsem se ptal, zda tedy jsme otroky instrumentální situace. Nemáme na to nástroje, tak nebudeme tedy konat právo. A předseda vlády Pithart dal hlasovat, proto prohlášení byl jediný hlas, to jest můj, 18 hlasů bylo proti. Já prosím, nechci těch 18 hlasů odsuzovat. Nechci odsuzovat právníky, protože právník nejsem, ale nechci odsuzovat za to takzvané kontinuitní řešení. Ale podle mého názoru se o té věci nediskutovalo důsledně, neprobrala se důsledně, nemluvilo se o všech negativních důsledcích. Možná, že by to bylo, skončilo stejným rozhodnutím. Ale šli jsme přesto prostě velikým krokem a neuvědomovali jsme si, co všechno tím rozhodujeme. Mimo jiné také nemožnost za této situace zrušit komunistickou stranu. Jak pak, když to bylo všechno kontinuitní? Ona byla součástí předchozího režimu, který vykazoval určité nedostatky a ty byly napravovány rehabilitačním zákonem, nápravou některých křivd, protože okamžitě z toho vyplývalo, že některé křivdy byly nesrovnatelné, nevyrovnatelné, nenahraditelné. A lidé odsouzení nevinně k těžkým trestům se museli hlásit o svou nevinu, hlásit o případné odškodnění, někteří, které znám, tím pohrdli, no protože jim to bylo trapné. Takže prosím, toto je můj zážitek, odpuste, že trochu dopodrobna líčený, protože on je to složitý zážitek. Já s ním dodneška nejsem vyrovnaný. No. Tak je to na mě? Ano. Já navážu tam, kde už to Milan Uhde načal, a sice, že ta sametová revoluce, jinými slovy, nebyla revoluce, ale převrat. Ostatně jako v roce 1918, to také nebyla revoluce, nerozbilo se ani okénko, ani nikdo nedostal pár facek, ale chci mluvit o něčem jiném. Byla tady řeč o justici, já si myslím, že tam je dodnes velký dluh, protože už počátkem 90. let Výbor na obranu nespravedlivě stíhaných, kterého byl také Václav Malý členem, o kterém tady už byla řeč, a já jsem také byl u toho, jsme jednali s tehdejším ministrem spravedlnosti, který samozřejmě měl pravomoc vyvolat řízení, které by vedlo k odvolání těch nejvíce kompromitovaných soudců.
My jsme jich napočítali něco kolem 20, pak po několika kolech jednání jich stále ubývalo. Pak jsme se dohodli na tom, že by jich 12, tuším, že bylo 12 takových soudců, mělo opravdu odejít, protože ti poslali do vězení nevinné lidi často na mnoho let. A nestalo se vůbec nic. Jedna z těch soudkyň, která poslala Pavla Vonku do vězení a potažmo na smrt, přestože byl na invalidním vozítku, ta soudí dodnes. Se chce i nechce zatleskat, že? Já to vezmu po pořádku, nejdřív k tomu, ty jsi Jiří řekl, že se pojmenovala jako sametová revoluce, jako to nikdo nepojmenoval. To myslím, že to nevím, nejsem si jist, ale možná to vyslovil Jacques Rupnik. A rozhodně to byla teda pojmenování západními médií. Jo? My jsme se takto nepojmenovali. Já jsem s tím polemizoval už 24., když jsem mluvil z balkonu Melantrichu a tam jsem řekl, že podle mě jsme uprostřed radikálního evolučního kroku. A jaksi cvičen svou podzemní univerzitou a přednáškami britských politických filozofů. Ale ta otázka úplně první byla co nejkritičtější moment. A tady mě po mé levici nahrál Jiří, že jedním z takových opravdu kritických momentů byl tady ona to byla hádka, ale ani ne tolik uvnitř, nebo divoká diskuze občanského fóra po té demonstraci, kde vypískali Adamce. Oni nám vytýkali, že to byla chyba a že jsme tomu měli, a to vytýkali tomu Václavu Malému, který byl skvělý. Jako, a to prostě v ten moment, kdy on tam právě se pomodlil ten Otčenáš, to byl mystický okamžik v podstatě, jo, ale vytýkali, že jsme tomu měli zabránit, tomu vypískání, ale to nikdo nemohl vědět, že on prostě vysloví tu jakoby odsudek té stávky, že on se postavil vlastně proti té stávce a nám šlo celý ten týden o to přesvědčit a přesvědčit právě ty továrny a tak, jak to bylo řečeno, že ty trojčlenné vlastně takové delegace, které tam jezdili a někdy byli postaveni do velice prekérní situace, že nevěděli, jestli je třeba někdy nenapadnou i fyzicky, přesvědčit, aby ta stávka byla, poněvadž podle mého názoru ta generální dvouhodinová stávka, k níž se potom přidalo 80% vlastně všechny podniky, kromě těch, které museli fungovat, jinak by třeba přestala elektrický proud nebo pro funkci společnosti, ale ta zlomila tu komunistickou moc. Jo? Takže tady ta tvrdá diskuze, to byl jeden z kritických momentů a souhlasím s Jiřím, který byl, on je vždycky skvělý moderátor, ale ten Václav Malý měl, on do toho vnášel právě takový jako strašně lidský moment z mého pohledu. A nemohl za to, jo? To možná jsme za to trochu mohli my, ale tam jste viděli, jak udělal v jednom momentě Dubček takový gesto, jako by se pokusil uklidnit ten dav, jo? Ale to byla přirozená reakce na špatné vyjádření Adamce, ale zase na druhé straně to mělo význam v tom, že ten Adamec vlastně tím pádem vypadl ze hry, poněvadž ten film celý ukazuje, že on měl touhu v té politice zůstat a bylo by to špatné. Ale a naprosto souhlasím s tím, já také jsem zastával názor v tom týmu prezidenta, že má být komunistická strana zakázána. Václav Havel,
který je jedním z největších lidí a největších mých přátel životních, které jsem potkal, tak mě to vysvětloval, říkal, víš, oni to jsou jako lidé, kteří jsou zvyklí být aktivní a oni se nám rozptýlí do jiných politických stran a tak je budeme mít soustředěny na očích. Oni se stejně rozptýlí do jiných politických stran, jo, a mě vadí to, a to se zeptám potom, můžete mě na to odpovědět, jak to, že je? My máme pořád platný zákon z roku 1993, který říká, že komunistická ideologie, stejně jako fašistická, je zhoubná. Jo, nebo nějak, tak je to ten pojem, jako jo. Ale, a přesto má, jak to, mě vadí to, že se ta strana jmenuje komunistická, tak no. Ať tam klidně ten Filip tomu předsedá, jo, a, ale ať se to nemenuje komunistická, jo, a velká řada voličů by odpadla, poněvadž pro ně je to ikonické. To jsou lidé, kteří prostě se nikdy s tím, že padl komunismus, nesmířili a mají v té komunistické straně Čech a Moravy mají vlastně takovou jakousi nostalgickou podporu. Nebo, jo, a takže a musím říct, ale že, a vyslovil to tady v Brně, když začínal v divadle Husa na provázku takzvaný kabinet Havel, tak Václav Havel, už ne prezident, nad tím zaváhal a říkal, že si není jist, že v tom lednu by se nám možná tu komunistickou stranu podařilo zakázat a že si není jist svým tehdejším názorem. Petře, tu otázku si směřoval na Kateřinu, nebo? No. Pane Černý, můžu v rámci debaty? Já bych jenom řekla, že ten zákon, o kterém mluvíte, byl přijat až v roce 1993, to znamená, že jsme v úplně jiné. Jo, to jo, ale jenom, že vy mluvíte o lednu 90 a ten zákon byl teda přijat až v roce 93, to je zákon o protiprávnosti komunistického režimu a odporu proti němu. A vlastně tam skutečně bylo v preambuli toho zákona o jehož právní závaznosti, samozřejmě se vedou velké diskuse, co v preambuli znamená, tam se skutečně řeklo tedy, že tu odpovědnost za ten komunistický režim nesou všichni členové komunistické strany. Bylo to ovšem i v tehdejším parlamentu přijato s kritikou zase z druhé strany toho levého spektra, to znamená, že skutečně ten zákon byl takovým výrazem už toho levopravého boje vlastně v parlamentu České republiky. To znamená, myslím si, že asi správně bylo zmíněno, že pokud bylo uvažováno o tom, že by k zákazu té komunistické strany došlo, takže nejrozumnější doba byla skutečně ta těsně po té revoluci. No, jo? Protože v tom roce 93 už to byl vlastně seriózně zvolená politická strana, která se stala součástí demokraticky zvoleného parlamentu. Samozřejmě i takové politické strany, ostatně my máme strukturu takzvané bránící se, nebo koncept takzvané bránící se demokracie, to znamená, že pořád je možno navrhnout zrušení politické strany, vláda má tohleto právo, a je na Nejvyšším správním soudě, který to potom posuzuje, zda tedy ta strana je, či není v pořádku. My jsme ostatně řízení tohoto typu zažili ve vztahu k dělnické straně. To znamená, jako ten náš režim, tenhle ten mechanismus má a počítá s ním. Ale skutečně asi ve chvíli, kdy už je to součástí parlamentu zvoleného v demokratických volbách, tak tady zase máte proti sobě už respekt k vzniklým vlastně politickým poměrům v té zemi. Mě to trošku připomíná jeden povzdech jedné německé disidentky po roce 89 v Německu, která řekla, my jsme čekali, že přijde spravedlnost a on přišel právní stát. Ale ten zákon je platný tedy. No ten zákon je platný, ale ten neruší komunistickou stranu. To je, prosím, já se omlouvám, že se pokouším vedle právničky jako neprávník o tom zákoně ještě něco říkat, ale byl schvalován v době mého předsedání a já jsem se s ostatními kolegy
ze své politické strany na něm podílel. To je zákon, který obsahuje tři paragrafy, které zakotvují určitý postup, který je velmi konkrétní a je vymáhatelný. A my jsme předsunuli preambuli o bezprávnosti, nebo jak to bylo přesně tam vyjádřeno, komunistického režimu, ale ta preambule je nevymáhatelná. Aha. To je prostě veliký zákon bez zabezpečení vymáhatelnosti. Aha. Já to nerad říkám, ale to je bohužel slovo do větru. To je po praktické stránce slovo do větru. Je to krásná formulace, já jsem za ní dostal strašlivě od některých lidí, Zdeněk Mlynář v Právu napsal, protože polemizoval hlavně se mnou, pod jehož předsednicím se ten zákon schvaloval, napsal článek, který se jmenoval S klackem na dějiny. Tady jsou nějaké dějiny, to je utkvělá komunistická představa, přezatá z německého filozofa Hegla, že co je skutečné, je rozumné, a co je rozumné, to se uskuteční. To je skutečné. Takže stojíme v pozoru před dějinami a s tím se nedá nic dělat. S klackem na dějiny. Já jsem odpovídal s žádným klackem. Dějiny nadále budou prostě předmětem svobodné, nezávislé analýzy, ale prostě toto je naše stanovisko. Toto je úsudek českého parlamentu stran toho, jak je to s tou komunistickou stranou. Aspoň tento manifestační text jsme dali společnosti do ruky, ale opravdu po praktické stránce je to slovo do větru. Ještě když už jsem si to slovo přivlastnil, ne zcela regulérně, chci se vyjádřit Petře k té modlitbě biskupa, pozdějšího biskupa Václava Malého. Ano, odpuštění je překrásný institut. Odpouštíme nikoli kvůli provinilcovi, ale abychom očistili svou duši od nenávisti, protože žít nenávistí je strašně, strašně těžké a špatné. Ale to, ten institut odpuštění předpokládá, že viník se kaje a projeví účinnou lítost. To jsem tady na straně České komunistické strany nikdy nezažil. To je ono. Ano, to je ono. Tady Jiří se nedostává ke slovu kvůli naší polemice. Já jenom k tomu řeknu, že já jsem to chápal jako dramatický moment té modlitby. To musíš uznat, jo, že to bylo velké. Jo? Já jenom, pokud jde o mě, tak bych komunistickou stranu zrušil. Ale už tenkrát. Ale musím říct, že jak to tak poslouchám, tak tady to vypadá jasné jak houska na krámě. No ale já jako novinář si ukládám povinnost mít dobrou paměť. No to přece tak vůbec nebylo po té, ať už tomu říkáme revoluce nebo převrat. Já vám připomenu dva lidi, kteří byli proti tomu, aby se komunistická strana rušila. Jednoho si velice vážím, druhým nesmírně pohrdám, ale z jiných důvodů. Byl proti tomu Karel Kryl, který použil jako humoru, říkal, prosím vás, kdo by tu komunistickou stranu volil, kdy to by musel být blázen. A šups, a volilo ji 14% lidí. Že? A druhý, já opravdu pohrdám Milošem Zemanem, ale už od jak živa, protože, teda asi 33 let. Protože vím, že on by kvůli anekdotě, kvůli fóru zabil vlastní maminku. To je, on je postižený opravdu. A tak ten, takže samozřejmě to řekl vtipně, tenkrát říkal, nebudu napodobovat tu ospalou výslovnost, on říkal,
proč bychom je rušili, já bych tu stranu nechal, jak takový skanzen, kam by se lidi chodili dívat na bývalé komunisty. No, tak... Pěkný skanzen. Ať si myslím o Zemanovi, co chci, tak jako zas neúplně nevzdělaný není. Prostě bylo to těžké takhle se rozhodnout. Budoucí ministr spravedlnosti nakrátko, bohužel jen Sokol, to navrhoval okamžitě zrušení komunistické strany. A teď bych navrhoval, aby se ujali slova. Máte, ale náhoda, i my máme tento plán, takže děkujeme. Samozřejmě teď přichází chvíle na dotazy z publika, pokud nějaké jsou, tak jenom zvedněte ruku, já za vámi přijdu. Výborně. Dobrý večer. Já si dovolím jednu otázku na dva naše hosty, a to na pana Černého a na pana Uhdeho. Mám takový dojem, chtěl bych teda v tom mít jasno, do jaké míry je to, co se dneska děje vlastně v nejvyšších politických funkcích, veme to od zhora, na hradě i ministerský předseda, jestli je to otázkou teda osobní jako persony, jako osobnosti, jako toho konkrétního člověka, anebo jestli je to otázkou nálady ve společnosti a lidí. Doprovodil bych to tak, že de facto, ať je tam který konkrétní člověk, tak stejně ty lidi podle dnešní situace by někoho podobného si taky takhle zvolili. Jestli je to teda jenom otázkou těch dvou osob, neříkám osobnosti, ale osob, a jestli je to teda tou náladou ve společnosti, jestli by mi tohle ti naši dva hosté vysvětlili. Děkuju. Tak já jsem se právě chystal, protože už jsem promluvil několikrát, dát přednost Jirkovi a ten mě to hodil na krk, tu první odpověď. Zkusím to, i když je to teda, ta otázka je podle mě nesmírně složitá. To, co prožíváme a co je na té situaci zosobněno především dvěma vedoucími činiteli, které jste jmenoval, to znamená osobou prezidenta a osobou předsedy vlády, to je podle mě výsledek vývoje, který bohužel k této situaci směřoval, aniž si toho někdo byl úplně vědom. Někteří si byli vědomi těch důsledků, ale jak to jeden můj kamarád vyjádřil, hloubky té prázdnoty, která poznamenala pozitivní vývoj 90. let, si do důsledku nebyl vědom nikdo. Že zanedbání ohledu na občany, předpoklad, že občan končí svou pravomoc vhozením volebního lístku a pak je to všecko v rukou technologů moci, mechaniků, kteří se v tom vyznají, to prostě vedlo k tomu, že se víra řadových občanů, ne všech, ale velké řady, obrátila ke spasitelům, k těm, kteří přicházejí a říkají, já nejsem politik, já jsem hospodář, já přicházím hospodařit. To není, prosím, pěkně poprvé, co v evropských dějinách tato slova zazněla. Poprvé jich použil jistý bývalý socialistický novinář italský, jmenoval se Benito Mussolini, založil stranu na vůdcovském principu a Italové mu věřili až do chvíle,
kdy je zavlekl do druhé světové války, tu válku prohrál a já si pamatuju jako kluk, když jsem si přečetl v roce 1944 na jakémsi letáku, že Mussolini, Pavolini a Graziani byli jako zrádcové národa zastřeleni. To jsou ty nejsmutnější konce, já jsem přesvědčen, že my k takovým koncům v žádném případě nespějeme, ale to, co se stalo, to, co prožíváme, nespadlo z nebe a není to vinou těchto dvou lidí. Ti dva lidé jenom využili a zneužili toho, že situace byla k jejich nástupu chybami vlád, jak jedna za druhou sledovali, byla prostě připravena. To je moje mínění a prosím vás, já jsem se v životě mnohokrát mýlil. Mohu se mýlit i tentokrát. Vemte to na vědomí. Výborně. Vy jste tu otázku formoval buď a nebo. No tak já myslím, že obojí, že tu danou situaci samozřejmě zavinilo částečně demokratické hlasování, respektive nepřipravenost naší společnosti k něčemu takovému. Masaryk říkal, tož demokracii máme, teď ještě abychom měli demokraty. A chtěl 50 let, no tak máme 30. Takže jsem optimista, říkám si, že moje dcera, vnučka se toho dožijou a že jejich generace budou moudřejší. Je z toho určité poučení. Mně se zdá, že u nás spousta lidí, spousta Čechů měla o Češích a Česku jako takovém mylné představy nadnesené. Jako my jsme opravdu v hudbě život Čechů, že jo, a každá husitská žena znala Bibli lépe než římský kněz a tak dále. V hospodě čtvrté cenové skupiny u nás může diskutovat uhlíř s univerzitním profesorem. To je všecko moc hezky vymyšlené, ale je to nesmysl. A pochopitelně, když pak ta Babišova strana neustále dostává přes 30%, když Zeman s tou neskutečnou sprostotou a ta sprostota, není to hlavní, s tou, no je to demagogie. Já to neříkám, protože jsem novinář a on říká, že novináři to je povla hnůj. Kdyby to řekl i o těch, co opravdu kydají ten hnůj, tak je to urážka, protože en bloc mluvit o nějaké vrstvě společnosti, teda vrstvě spojené prací, je blbost a je to teda nedůstojné prezidenta a tak dále. Ale i při tom, co jsem všecko řekl, tak se domnívám, že úloha osobnosti v dějinách existuje, že je obrovská a že doufám, ale je to jedno, co já doufám, že kdyby na tom hradě byl někdo jiný a v čele té vlády, takže by to o fous lepší bylo. No. No to určitě. Tak je to takový problém arogance moci. My máme hostesky nebo slečny po stranách, které mají mikrofony, takže kdo se chcete zeptat, prosím, přihlaste se, oni k vám přijdou, kdo jste nahoře, tak se pouze přihlaste a zakřičte, tam slečnu žádnou nemáme. Tam vzadu je. Aha. V první řadě. To je kameraman? Ten nemá názor, jenom se usmím. Tak. Tak si stoupněte, prosím, kdo chce mluvit. Děkujeme.
Haló? Tady se radují debatující, že jste mladý. Jenom, tak pardon. Tak to zakřičte, když jste mladý. Možná, že tím, jak jsem mladý, tak jsem o to hloupější, nevím. A možná i taková bude ta moje otázka, ale je jasný, nebo pochopil jsem, co tady jako lidi asi nechce. Že teda ne, jsme nespokojení. Jsme nespokojení, asi i já, ano, dál. Otázka je, co teda chceme. Co chceme? 34% volí Babiše a je to demokratické, je u moci a bude u moci. Nestat komunisty, že za zločiny, nebyla by lepší forma nějaké aristokracie nebo nějaké diktatury. A zvolit si teda lidi kolem pana Kocáva třeba, jo, a který byli stvíří. A nemyslím to jako útok, jo? Já pustím potom, paní Mašinová se hlásila, ale ne, že tady ne, v Brně zatím jo, zatím jsme žil a tvořil velký právník, jednak to byl, ale také filozof demokracie, napsal velký spis Otázka demokracie, Vladimír Čermák. A ten v tom spisu říká, opakuje to v různých variantách, že vlastně demokracie není setrvalý stav. To je nepřetržitý boj o demokracii. Demokracie je, to říkal i Masaryk, je velice jako zranitelná a my musíme pořád o ní bojovat. A oni by, sice říkáte, byli zvoleni demokratickou cestou, ale zároveň oni se nechovají demokraticky. Jo? Čili ta obrana, ten boj za tu demokracii je, že musíme neustále jim to připomínat. Jo? Je i prostě reálný, jsou oprávněné podle mě ty žaloby, které jdou k ústavnímu soudu, jo? Poněvadž to je připomínat, že se že nejednají demokraticky. Byli demokraticky zvoleni, podle mě je to také výrazem stavu této společnosti, jo, a že byli zrovna zvoleni pan Zeman a pan Babiš, ale oni se nechovají demokraticky, nebo v řadě případů, jo, Babiš trochu demokratičtěji, Zeman vůbec, ten v podstatě neví, co je demokracie. Díky. Já bych teda řekla, že já jsem neříkala, že se měla zrušit komunistická strana. A jo, jenom abych se k tomu vyjádřila, a já tedy jako bych vždycky bojovala za to, aby nám zůstala demokracie, a pořád si myslím, že všichni lidé jsou si rovní a měli by vyjadřovat svoje politická práva. A pokud třeba teď někdy nejsme úplně spokojení s výsledky, ke kterým ta demokracie dochází, tak já si myslím, že opravdu jsme udělali v minulosti jako velké chyby. Tak jak to tady už říkal pan Uhde, že vlastně ti lidé vyjadřují určitou nespokojenost s těmi dosavadními politickými lídry a politickými stranami. A myslím si, a já o tom sama přemýšlím, já jsem z té generace, která jako za to nese odpovědnost vlastně, to je ta moje generace. A myslím si, že jsme udělali jako velké chyby v tom, že jsme právě přemýšleli jen o těch lidech, kteří byli v tom centru, a vlastně jsme dopustili, aby řada lidí v téhle společnosti měla pocit, že nejsou součástí toho našeho příběhu. Takže to si myslím, že je teď největší povinnost, abychom zase všichni dohromady byli aktéři toho stejného příběhu, abychom mysleli na to, že prostě nemůžeme část našeho obyvatelstva dát v plén obchodníkům s chudobou, kteří jim ubližují, a potom se nemůžeme divit, že prostě jejich hlasy jsou spíše protestní a ukazují na to, že nesouhlasí s tím, co bylo dosud. Děkujeme moc. Další dotaz zde vepředu. Funguje-li mikrofon?
Takhle se zdá, že ano. Tak uvidíme. Dobrý večer. Martin Věchet. Zdravím. Já bych navázal na Jirku Gruntoráda a na paní Horvátovou. Já jsem shodou okolností z toho města, z Trutnova, kde odsoudila paní Horvátová Pavla Vonku. Pokoušeli jsme se několik let, aby z toho soudu odešla. A jak Jirka ví, tak i Jiří Vonka, bratr Pavla Vonky, se o to pokouší dodnes. Celkem tvrdohlavě. A tam jsme narazili na to, o čem tady byla řeč, pokání a právní stát. A nad ní stáli její nadřízení, ty řekli, že jednala v souladu s tehdejšími předpisy a že nic špatného od té doby neučinila. Že vykonává svoji soudcovskou službu vzorně a dodnes tam sedí a je vcelku oblíbená. Dokázali byste mi říct, jaký je na toto lék, jestli vůbec je nějaký způsob, jak docílit toho, aby takový člověk z nějakých takových funkcí odešel? Nevím, jestli je to na Kateřinu dotaz, nebo na Boha. No, my máme ten právní stát, že? Ale jenom bych chtěla říci, že vlastně já jsem se ještě ujišťovala u pana Uhdeho, prostě jakoby ta revoluční Česká národní rada převolovala všechny soudce, takže ona byla vlastně v tom novém režimu potvrzena v té své funkci politicky, vlastně rozhodnutím tehdejšího parlamentu. No jo. Já jsem byl i přitom, a pamatuju se, když ministr spravedlnosti Jiří Novák předložil české vládě, která to měla předjednat, než se to předloží jaksi zákonodárcům, předložil seznam soudců, kteří mají být potvrzeni, a seznam nových soudců, kteří se jako čerství absolvovaní nebo mladí právníci o soudcovské povolání hlásí. Přes 75 těch uchazečů bylo bývalých členů komunistické strany, ale prosím zdůrazňuji, kteří se do strany komunistické hlásili v roce 87 a 88. Já přísahám, že nejsem moralista, aspoň potud, že nebudu nad nimi mávat morálním mečem plameným. Nýbrž se zeptám, jaká je intelektuální potence, jaká je občanská vybavenost svědomím u lidí, kteří nepochopili a nevšimli si jako absolventi práv, že vstupovat v roce 87 a v roce 87 do komunistické strany znamená vstupovat do vlaku, který nikam nepojede. To je povážlivé pro soudce a já se vracím k té paní soudkyni, která odsoudila Jiřího Vonku. A abyste věděli, kdo ten případ neznáte, jak to s ní bylo. Ona, prosím, se oháněla tím, že policie jí trestnou činnost Pavla Vonky podrobně dokumentovanou předložila. A že ona nemohla nic jiného dělat. Prostě ona nebyla takzvaný, neměla platnost vyšetřujícího soudce, ten institut se po 45. roce neobnovil, ale bylo to velmi dobré podle mě zařízení, protože soudce měl jako vyšetřující právo říct, já nejsem s tím policejním dokumentováním spokojený, já jako do toho vstupuju a ze své pravomoci si to přešetřím, ze svou vlastní, jak si stráží, nebo ze svými vlastními, jaksi zaměstnanci. A na základě této suché právní úvahy bylo řečeno, soudkyně nemohla nic jiného, než Jiřího Vonku odsoudit. Ale když si to prakticky představíte, ten Jiří Vonka byl předveden, přivezen před soudce na vozíčku a ze všech projevů jeho jaksi stavu bylo poznat, že ten člověk je na smrt, že umírá. Podle mě prostě je lidská povinnost
která přesahuje všecka práva, aby se ta soudkyně k tomu nějak vztahovala a řekla, prosím vás, já žádám lékařské přešetření, nebo prostě dát najevo, že nejsem jenom výkon spravedlnosti podle tehdejších zákonů, ale že jsem taky člověk. Já vím, že tady hlásám něco, za co mě možná paní kolegyně soudkyně pokárá. Já jsem pouhý spisovatel, já nejsem právník a jsem z právnické rodiny a vím, že právníci jsou znamenití lidi, ale v některých věcech jsou strašně omezení. Tak to jsem chtěl. Chcete k tomu něco? Ne. On má dneska ocenění, tak ho nechme si užívat jeho radosti, že? Ne, ne, byl vtip. K tomu není co dodat, je to peklo. Tak, ještě někdo má nějaký dotaz? Prosím. Zkuste to nahlas, já to když tak zopakuju pro ostatní. Víte co, já vám zkusím dát mikrofon. Děkuji. Já bych se chtěla milých hostů zeptat, jestli je někdy napadlo v těch listopadových a prosincových dnech, že by se to mohlo zvrtnout. Že by se to prostě mohlo vrátit zpátky. Já jsem byla studentkou tady Masarykovy univerzity a my jsme ten strach s postupujícími dny prostě měli. Děkuju. Já si tady myslím, že jako s tím, že to je zcela nejisté, jo, jsme do toho šli jednak, jo. Byl takový kritický, jeden z kritických momentů byl, když padl ten ústřední výbor, to bylo pátek 24. Z toho je taková fotografie, jak koukáme na televizi v tom koordinačním centrum a všichni jsme vyskočili a myslím, že Bohdan Holomíček stál za tím televizorem a vyfotil to. Jako v té chvíli jsme zajásali a tam byl taky jeden moment, že toho, jak Stanislav Milota nalívá na té tiskovce to šampaňské. A vlastně za, já nevím, 2 nebo 3 hodiny jsme se dozvěděli, že vlastně tedy že ten výbor nepadl, že to bylo jenom přerovnáno. Jo? A tehdy třeba Michal Kocáb přišel a navrhl, abychom se přesunuli do jednoho soukromého bytu, teda bytu vily, kde měl, byl to takový, byl to spisovatel, jo? Ale nebudu říkat který, ale takový, jako, který psal seriály. A dobrý. Kdo to mohl být? A pod jeho vilou, on říkal, je kryt. On si nechal vybudovat kryt. A říkal, abychom se tam přesunuli. A Václav Havel tehdy se na nás podíval a říkal, někdo z vás si myslel, když jste do toho šli, že to nemusí dopadnout špatně, že to může dopadnout i špatně? A my jsme říkali, ne, všichni jsme věděli, že to je, no tak se nebudeme zdržovat nějakým přesunováním do krytu. A jednak by to bylo špatný signál pro celou společnost, kdyby jsme se najednou schovali. No? Takže tam bylo spousta kritických momentů. Jeden z takových, když tady Milan vzpomněl Zdeňka Mlynáře, tak on vystoupil, myslím, 28. Nebo tak někdy v televizi a pronesl takovou řeč, že to vypadalo, že vlastně, jo, vlastně to byl člověk 68. roku, žil v emigraci, tam vydával listy, které se tady šířily, všichni je četli, měl velkou prestiž a pronesl prostě takovou obhajobu toho režimu, jo, že jsme mysleli, že je to další kritický moment, to bylo v každé chvíli. Já tady
jsem naposled byl v úterý, mluvil jsem na náměstí Svobody z takové konstrukce, tehdy ještě tam nebyla tribuna a měli jsme pouze megafony, které jsme měli z jedné inscenace divadla Na provázku. Jo. A když jsem odcházel, tak jsem řekl zvukaři jedné z rockových skupin, aby to nazvučili. A on mě říkal, no jo, ale to stojí 40 tisíc, ta zvuková aparatura. A já jsem říkal, máš na to nějaký, tak napíšeme takovou dohodu a já, když se to zničí, tak to zaplatím. Jo, a odjel jsem na druhý den ve středu ráno na 2,5 roku, to jsem v té chvíli nevěděl, do Prahy a mé ženě, která tady sedí, tak jsem říkal, tak jestli se vrátím, i když to prohrajeme, ale a budu žít, tak to bude, tak i to bude dobré, jako, jo, ale a jestli to zničí, tak to nějak zaplatíme. Já jsem tehdy měl oproti Petru Millerovi, který měl plat 12 tisíc, což mě překvapilo to sdělení, tak já jsem měl po dlouhé praxi prestižního divadelníka, jsem měl plat 3 000. Jo, tak to bych splácel hodně. To bylo v každém momentě, jsme si mysleli. Jo, to bylo prostě, to bylo riskantní podniknutí, ale šli jsme do toho tak, jak to řekl ten Havel, prostě věděli jsme, že to může dopadnout špatně, ale museli jsme dělat všechno, aby to dopadlo dobře. Já si myslím, že naše největší výhoda byla, že jsme dovedli strašně rychle reagovat a že jsme měli v čele člověka, to tam také bylo v tom filmu řečeno, že on poslouchá, pak řekne 3 věty, to myslím Honza Urban říká, jo, který prostě dovedl ještě rychleji zareagovat. On byl ještě rychlejší než my všichni. A všichni jsme bednili, jak se dalo. Já jsem to chtěl jenom potvrdit. Nevím, jestli si na to vzpomeneš, ale já samozřejmě si to pamatuju dobře, protože to bylo tvrdý. V tom prvním týdnu v koordinačním centru občanského fóra ty si jednou, já už nevím při jaké příležitosti, ale prostě řekl si takřka přesně tohleto, no to si uvědomujete, že kdybychom to prohráli, tak jdem všichni do jámy. A já jsem si to teda neuvědomoval tenkrát, že bychom šli do jámy. Ale jsem říkal, no když ten chytrý osuzlý režisér Sabina, že jo, to říká, no tak na tom něco je. A proč jsem na to rychle zapomněl, no to taky vlastně na to odpovídáš, no protože to bylo všecko ve strašlivém fofru. To a doufám, že ten fofr, to, čemu se říká v šachu výhoda tempa, že to byla největší zbraň občanského fóra a že jsme si ji udrželi těch 14 dní a za 14 dní to opravdu ty komunisté prohráli, udrželi jsme si ten náskok no, za cenu mnoha chyb, například za cenu toho, že nikdo nehlídal, aby se vyváželi z ministerstva vnitra svazky někam a pálili, že jo, tam měla už stát nějaká studentská legie beze zbraní, ale které by se lekly, ti estébáci. To je vše. Díky. Děkujeme. Zde jsem hned zacítila žádnou otázku, takže pokračujeme, prosím. Aha. Já jenom ještě bych se ráda vrátila tady k tomu dotazu ohledně ty paní soudkyně Horvátové a znovu musím teda zmínit našeho pana Babiše, jak je ten jeho případ, když trestně
byl vlastně stíhán a bylo to víceméně asi zameteno pod koberec. On přímo ve sdělovacích prostředcích na obrazovku v prvních dnech prohlásil, když měl návrh, aby nejdřív byl jeho případ právně vyřešen, tak on prohlásil nikdy, nikdy, nikdy. No to je pro celou společnost demoralizující. Jestliže je na mě podán trestní oznámení a já si mám takovou funkci a vyjádřím se tímhle způsobem a společnost zůstane celkem chladná, no tak to teda je pro mě šok. Nezlobte se, možná, že to přeháním, ale tohle je přece nepřístupný. Jak potom celá společnost má vypadat? Já jenom, že ještě teda k tomuhle tomu. Děkujeme. Tak ještě úplně poslední dotaz z publika, prosím. Kdo by se zde slečna? Tamhle vzadu. A ne. Dobrý večer. Já jsem se vás chtěla zeptat na dvě otázky, a to, jakým máte, jestli máte, recept nebo návod na to, jak by vlastně, co by se mělo dít ve společnosti nebo stát, jak by lidé měli jednat, aby se vedlo líp a aby si nenechali líbit, jak o tom i paní Mašínová mluvila, aby vlastně ta společnost reagovala na ty nepřístojnosti, které se dějí. A druhá otázka, jaký si myslíte, že dějiny naberou vývoj v nejbližší době, v nejbližších třeba 10-20 letech? Děkuju. To jsou krásné otázky. Já bych, myslím, na závěr moc hezké, když každý odpovíte pěkně na obě. Co si myslíte? Že to bude pěkné. No tak já nejsem prognostik. A ta první otázka byla mnohem jednodušší, co dělat. No já si myslím, každý na svém místě, byť by to bylo jenom na několika čtverečních metrech v kuchyni uprostřed dětí nebo vnoučat, no to nejlepší, čeho jsme schopni. Protože samozřejmě těch veleduchů, co vidí do budoucnosti a co mají už nějaký recept na to, co by se mělo a co nemělo, těch je málo. Je to logické, že jo, tak každý se rodíme jenom s určitým potenciálem, ale ať se rodíme jakoli, tak dělat dobro, to je v silách snad každého. Já vím, že to říkám jako strašně primitivně, jednoduše, ale protože si myslím, no určitě si myslím, já jsem nejstarší, nejsem nejstarší, jsem, že jo, tady. No, tak mám tu zkušenost, že pokud má někdo jako tu základní vlastnost, že to je hodný člověk, a to posuzuju podle toho, jestli dělá dobro nejen pro sebe, ale pro své okolí, jestli je tak je velká pravděpodobnost, že o to se odvine, že pak bude dobrý i v určitém nějakém, bude to dobrý elektrikář, krejčí, zámečník, anebo i dobrý politik. Ale nesetkal jsem se s tím, že by byl třeba dobrý politik někdo, kdo je jinak gauner. To. No. Já myslím, že budeme všichni odpovídat podobně, poněvadž k tomu také, jako člověk má vždycky
začínat u sebe, když chce něco zlepšovat, a měli bychom se pokoušet, my třeba, kteří jsme pedagogové, tak působit co nejvíc na své studenty jako vejsními dialogy o demokracii, poněvadž demokracie je dialog, ale já v tomto jsem trošku optimista. Myslím si, že rok od roku mají studenti nově přicházející trochu otevřenější názor a že v nich je ta budoucnost. Proto já také, jak tady paní moderátorka, podporuji tu demonstraci a byla to pro mě pěkné sdělení, že tam bylo 250 tisíc lidí, i když těch našich 800 to nepřekročilo. Ve středu se mě ptal na gymnáziu Matyáše Lercha student, jestli na to mají chodit, a já jsem řekl jednoznačně, moje odpověď je ano, prostě jezděte, jako, choďte na to a choďte na všechny demonstrace, poněvadž pan předseda vlády sice dělá, že jako se nic neděje, ale je na něm poznat, že se toho bojí. No? A ten výhled, no tak to už vůbec, já také nejsem prognostik a na to jsme měli dokonce prognostický ústav, že, který vyhlížel do budoucna. A moc s těmi lidmi, kteří tam jsou, tak někdy nejsme spokojeni. Že, ale mně by stačilo, kdybych věděl, kdo tady bude příštím prezidentem. No, kdybych měl jako návod říct, jako že by stačilo, kdyby opozice se dokázala domluvit na jednom slušném kandidátovi. A bylo dobré, že ti v minulých volbách prezidentských, že nakonec ti kandidáti dali ten, nebo řekli, ať jejich voliči dávají hlas Drahošovi, jo, ale daleko lepší by bylo, kdyby ta opozice dovedla vygenerovat společného kandidáta. Já už jsem to jednou v tomto týdnu řekl, pro mě takovým kandidátem je generál Petr Pavel. Jo, a to by bylo, jo, prostě to je generál s obrovskou prestiží a ten by byl dobrý prezident. A tady tahle společnost potřebuje trochu generála, no, ale demokratického generála. Já si myslím, že tady ten nejstarší, to znamená Jiří Černý, moudrý člověk, to řekl velice přesně, co se dá dělat. Já si myslím, že když jsme mohli žít slušně v totalitě, kde jak se šlo o kůži a některým lidem i o krk, tak zrovna tak slušně můžeme žít v demokracii, nemusíme volit svině, nemusíme volit zloděje, můžeme volit slušné lidi, pokud se tací najdou v politice, a dělat to málo, co každý umí. Já se bojím, že jsem přece jenom za těch 8 krátkých let, která jsem strávil v politice, tou politikou nějak načpěl a ještě jsem se jí úplně nezbavil, jak se říká na Moravě, nesplél. Já si představuju, protože já už, Petře, nemám tolik času, až ti mladí dozrají a za 5, za 10, za 15 let pochopí, co dneska nechápou, já hledím k nejbližšímu obzoru a já jsem přesvědčen, že v demokracii není jiná cesta, než to politické seskupení nacionalistů, ultranacionalistů, komunistů a hnutí ANO, které je
organizováno nikoli na demokratickém principu, nýbrž na principu vůdcovském, který je smrtelným nepřítelem každé demokracie. Že tenhle tento konglomerát politických sil je možné porazit jenom ve svobodných volbách, jiná cesta není a že ta cesta je představitelná, je podle mě reálná. Já nejsem bezvýhradný optimista, ale jsem přesvědčen, že to obrovské hnutí, to je spontánní hnutí, vyjádřující se prostřednictvím milionu chvílek pro demokracii, že to je obrovská síla a že tuto sílu ovšem je potřeba vybavit politickou artikulací, to znamená vytyčením konkrétního programu, na kterém se musí shodnout demokratické strany. To bude velmi pracné, protože ve všech těch demokratických stranách jsou dogmatici, kteří trvají na liteře svého programu a těžko se budou domlouvat na něčem, co matematici nazývají nejmenší společný násobek. To je společný jmenovatel, ale je to nezbytí k něčemu takovému dospět, pokusit se to formulovat a prosazovat to v demokratických volbách. Toto je prosím osudová otázka podle mě, jestli se ta domluva demokratických sil nepodaří. To hnutí milionu chvílek je impozantní, ale bez politické artikulace nemůže demonstrovat 2, 3, 4, 5, 10 let. To musí skutečně politikové. Toto je chvíle veliké zkoušky pro českou politiku. Ale já jsem přesvědčen, že prohrané to není. Naopak, vyhlídka je dobrá. Doufejme. Já musím říct, že tady už jsme zazněli dost politických prohlášení, což já jako soudkyně samozřejmě žádná politická prohlášení dělat nemohu. A je mi to docela příjemné, že ani nemohu. Ale na tu vaši otázku, jaké to tady bude za 20 let, no bude to tady přesně takové, jak si to zasloužíme. To si musíme všichni uvědomit a prostě udělat asi to, co radí pan Černý, prostě dělat na tom svém místě každý to nejlepší, co je. A vlastně jako nepohrdat těmi lidmi, kteří teď se na nás třeba i zlobí, že se dostali do nějaké situace, se kterou nejsou spokojeni, ale pokusit se jim pomoct a nebo aspoň porozumět. To si myslím, že je teď hodně důležitý. A ještě teda jedna věc, když teda v tom roce 89 jsme hodně poslouchali, co říkají studenti, možná by bylo docela dobrý, kdybychom si teď poslechli, co říkají studenti, co je potřeba dělat. To mě taky přijde jako dobrá myšlenka. Děkuju. No já myslím, nemám k tomu už mnoho co říct, bylo tady všechno řečeno. A opravdu téměř na konci svého života si nepřeju nic jiného, než aby tato země opravdu se jí podařilo mít slušnou demokracii, pochopit, co demokracie je a každý, jak jsem řekla, jedinec musí proto osobně něco udělat. To je moje velké přání. Děkuji vám. Bych chtěla říct paní Šimáčkové, že právě myslím, že už všichni ty studenty a ty mladé poslouchají, díky tomu se sešli na Letné pro milion chvílek pro demokracii a Brno společně, které s nimi spolupracuje, tak vlastně ty mladé posloucháme dost, teda už taky, protože už taky pozdě. No nic. Dámy a pánové, dovolte, abych poděkoval našim hostům a tím pádem i ukončil tuto debatu, čas vypršel. Děkuji tedy všem, kteří vážili cestu, kteří se s námi podělili o své zajímavé zážitky, zkušenosti, názory. Děkuji i vám, že jste se této debaty účastnili. Děkuji za otázky a dovolte, abych vás pozval na další část programu. Ani ten dnešní večer ještě nekončí. Po asi pětiminutové pauze
Bude následovat projekce hodinového dokumentu Free to Rock, který vypráví o vlivu rockové hudby na pád železné opony. A poté, a to už dořekne Adéla. Máme rozdělené Kostková s Ebenem. Tak a poté ve 22 hodin, což je přesně po hodině toho filmu, bude v předsálí Raut, takže se těšte a my se těšíme na vás na Rautu. Tak děkujeme vám moc krát všem účastníkům. Děkujeme.